8. září se konala tisková konference v sále městského úřadu. Témat bylo několik. Jako první byly na programu Lázně Evženie. Od toho minula, kdy jsem říkal, že jsou zadány studie, tak skutečně 3 architektonická studia byly osloveny společností Lázně Evženie. Akciová společnost, která tu už jsem říkal minule, má složení město Klášterec a Breznicovy na Černé Lázně. A ty architektonické studie tedy byly nyní dodány a představeny jednotlivými architekty. My s těmi studiemi, to řečeno kolega místopředseda představenstva, pan magister Marman, představí na zastupitelstvu za týden, 15. září, tyto 3 studie a následně potom v měsíci říjnu bude představen i široké veřejnosti a zase ještě novým zastupitelům, protože vlastně nevíme, kdo ti noví zastupitelé budou, protože v tom mezidobí přijdou volby. Mělo by, ty 3 studie jsou každá něčím jiná, nicméně nám určitě ukazují směr, kterým bychom se měli vydat a myslím, že představenstvo bude vybírat takový spíše kompilát, protože určitě bude nutné speciálně v dnešní době poukazovat i na energie, o to řešení, tak jak by mělo být energetické vytápění a tak dále. Jsou tam věci u někoho různě uchopené, ale myslím si, že když se ty 3 věci dají dohromady, tak to ten nějaký směr ukazuje. Takže já vám teď asi v tuhle chvíli víc neprozradím, protože jsme to prvně chceme představit zastupitelům. A to tedy proběhne toho 15. září a následně potom veřejnosti. Dále byly největší investiční akce v letošním roce. Jsou to rekonstrukce nebo regenerace celých sídlišť nebo oblastí. To první je regenerace sídliště pracovní, tomu říkáme Královéhradecká, která je ovšem etapizována, takže letos probíhá první etapa regenerace nebo kompletní regenerace ulice pod stadionu. To vlastně vidíte i na tom obrázku, jenom abyste se zorientovali, tak je to vlastně pod stadionem, logicky pod naším sportovním stadionem. Ulice, na kterou tedy v příštím roce naváže, předpokládáme, ulice a celá regenerace ulice Královéhradecké, což je takový ten náš největší dlouhý panelák, který je vidět ze silnice číslo 13. A následně 3. etapa, která je vlastně prostor mezi těmito ulicemi, tomu říkáme jednota pracovní, ale také obchodní centrum a prostory kolem něj, je tam takové velké parkoviště, souvisí to i s tržnicí, která tam dneska je vlastně u toho parku Královéhradecká. 4. etapa, která je v takovém tom zeleném obdélníčku, to je parkoviště mezi dvěma domy u ulice pod stadionem. Místce máme takhle připravenou, nicméně otázka je, myslím, že tam přibude tolik parkovacích míst tou regenerací, že možná ve finále nebude potřeba. Takže to nám spíš ukáže ta praxe, protože dneska my jsme uzavřeli ulici pod stadionem a v podstatě nikde se nám úplně auta nevrší, my jsme na to vyhradili prostor, kam máme třeba 5-10 aut, je pravda, že ty auta nám stojí i v prostorách stadionu, teda dneska, ale není tam nějaký dramatický parkování. Takže my si myslíme, že tím, že v těchto dvou ulicích přibude určitě více jak 100 parkovacích míst, takže se ta celá situace sklidní a možná, že ta 4. etapa ani nebude nakonec využita. Ale je to by prostor ještě pro nějaké další rozšíření. Toliko k tomu regeneraci tady toho sídliště. Co se týká ulice Husova, to je oblast za závorami při cestě na Kadáň, ulice Husova a Božena Němcová, Boženy Němcové, ulice Husova tedy běží nám letos, a když tam vidíte tu mapičku, my jsme tam trvale měli stížnosti, zejména od starších občanů, že tam nejsou přechody, protože ona navazuje na krajskou komunikaci, která vede do Kadaně a nikdy nám policie nepovolila. Díky výjezdu, který tam dneska je, přechody nepovolila. Díky té úpravě toho zaústění a vyústění jsou tam 2 možné přechody, takže tím pádem i vyhovíme téhleté skupině občanů. Nicméně to opět celá regenerace, to znamená jak ulice, chodníky,
kontejnerová stání, veřejné osvětlení. A na tuhle tu první etapu by v příštím roce měla navázat ulice Boženy Němcové, která nám zase řeší problém s vyjížděním směr Kadaň, a vy tam vidíte kruhový objezd, který by tam měl vzniknout. On je tam v jednom místě hodně výjezdů a vjezdů, jak od domů, tak z té ulice, takže to by nám zase mělo sklidnit tu dopravní situaci v ulici Boženy Němcové. Na spoji těchto dvou ulic máme dneska hasičský záchranný sbor v jednom domě společně s našimi dobrovolnými hasiči, tak jenom pro orientaci, kde se nacházíme. Takže to jsou naše dvě největší investice, které teď běží. K tomu dalšímu, tam je spíš jenom ukázka, že nezapomínáme na ty okolní obce a snažíme se dělat to, co si přejí občané jako prioritu. V Rašovicích to byla komunikace od Rašovické lávky až směrem k hlavní silnici na Kadaň. Takže tam se udělala úplně nová komunikace, přání v útočišti. Dlouhodobě bylo vybudovat bezpečný chodník útočiště až do Klášterce. My jsme letos navázali na první etapu, která proběhla už pár let zpátky. Tady jsme trošku měli problém s výkupem pozemků, takže to trošičku chvíli trvalo, ale nyní je již také těsně před dokončením ten chodník do obce Útočiště. Jak říkám, je to druhá etapa a tím by bezpečně se dalo chodit nahoru. My tam máme cestu z města, takže je to časté výletní místo i školek, takže ta bezpečnost, na to bylo trvale dlouhodobě poukazováno nejen od občanů z Útočiště. No a takový příklad toho, kde se snažíme, protože to parkování asi neřeší jenom Klášterec na Tvoří, ale všechna města v širokém dalekém okolí. Ulice 17. listopadu byla hodně rozbitá a my jsme se rozhodli opravit povrchy do té doby, než budeme mít hotovou novou studii k regeneraci celého toho sídliště. Ta studie je teď těsně před dokončením. Bude se samozřejmě v ní pokračovat a projektovat tak, aby potom došlo k celkové regeneraci. Ale do té doby jsme se rozhodli opravit povrchy a v rámci toho využít toho, že ta komunikace byla poměrně široká, ale takže jsme udělali projekt na nové dopravní značení, nejenom vodorovné, ale i svislé samozřejmě, a nám tam tímto v této ulici vzniká nových 30 parkovacích míst jenom touto úpravou toho značení. Samozřejmě ten provoz tam bude zúženější, tak aby to vyhovovalo normám, ale přednost dostala v tomto případě ta úzká ulice, nicméně v té ulici je 30, tak jak všude jinde my máme na silnicích omezenou dopravním značením pohyb po těchto komunikacích 30 km/h, takže věříme, že i tím zúžením nám ti řidiči, teď když se udělali nový povrch, budou tu 30 dodržovat. Takže to je jenom příklad z toho, nebo takové ty nejviditelnější akce. Těch akcí je samozřejmě mnoho, ale to jsme mohli sedět celé odpoledne. Trochu bydlení. My jsme už loni se rozhodovali, co s naším bytovým domem v Nádražní ulici, který byl už v dezolátním stavu. Měli jsme dvě možnosti, buď ho prodat a nebo investovat do tohoto domu a zhodnotit tak majetek města. My jsme se rozhodli pro tuto variantu, pro tu investici. A dnes tedy běží ta rekonstrukce. Nám tam vznikne 8 bytových jednotek, půlka 3-1, půlka 2-1, 4-4. To dokončení by mělo být teď v říjnu. Důležité je i užívání. My totiž potřebujeme přilákat do města různé profese, ať už my jako město, chybí nám strážníci například, nebo naše příspěvkové organizace, škola, chybí učitelé, potřebujeme se dostat i lékaře, naše zdravotní středisko, a přesně pro tyhle profese, jak pro město, tak pro jeho příspěvkové organizace, by tyto byty měly být určeny jako priorita. Na řadu přišla také ulice Mírová. Mírová ulice. Je to jediná naše vyloučená lokalita, takže nejsme na tom nějak úplně v porovnání asi s jinými městy hrozně,
Nicméně je. Je to soukromý dům, a teď mluvím o Mírové ulici 480, kde je 78 bytů. Když jsme se těmhle bytům dostali, tak v podstatě téměř dvojnásobíme náš bytový fond. Nicméně v minulosti město tenhle dům, nejenom tenhle, ale i ten vedle prodalo. My dneska se vracíme k tomu, a v minulosti teda nebyl zájem o prodej od majitelů. Dneska je situace jiná. Ten dům je v dezolátním stavu. My už několik let upozorňujeme hasiče, upozorňujeme hygienu, píšeme dopisy, ale je to věcí soukromého subjektu, víc my dělat nemůžeme. Nicméně ta situace se tam zhoršuje a dnes tedy jsme v té situaci, že majitel domu se zeptal, jestli bychom to nechtěli tedy koupit. My jsme řekli, že ano, dali jsme tam ale naše podmínky na tom prvním setkání, které proběhlo, a to, že dům by byl prázdný, dům by byl očištěn od dotací, která tam je z Ministerstva pro místní rozvoj, a třetí podmínka byla, že odhad si budeme dělat my jako město. Ten majitel souhlasil, zjišťoval podmínky na Ministerstvu pro místní rozvoj a momentálně proběhla tedy druhá schůzka teď v měsíci srpnu na konci, nevím přesně, a jednali jsme se všemi třemi těmi majiteli. Tentokrát to vyvázání se z té podmínky je tam možné, pokud oni by tu dotaci, kterou tam získali, celou vrátili. Oni by do toho šli, nebo by s tím souhlasili, ale chtějí vědět, kolik nám za to dáte, protože oni si to chtějí poplatit z těch peněz, co by dostali od města. Takže momentálně jsme se domluvili na tom, že uděláme, aby jsme nemuseli dělat přesný odhad, to by byl až další krok po tom vyvázání se z té podmínky, ale uděláme hrubý odhad, jestli vůbec jsme řádově schopni se domluvit na ceně. Shodli jsme se i na odhadci, který to tedy pro město nyní zpracovává. Jsou tam velikosti, jsou tam byty 1, 1, 2, 1, 3, takže byty jsou různě veliké, ale nás zajímá celý ten dům. Pokud se vejdeme někde plus minus řádově, tak pokročíme dál, zřejmě se společnými silami bychom, a já jsem přislíbil, že jsem ochoten pomoci se účastnit nějakých jednání na Ministerstvu pro místní rozvoj, tak aby ta jistota toho vyvázání se a vymazání z katastru té podmínky, té dotace proběhlo. Ale pokud samozřejmě ta cena bude nepřijatelná pro obě strany, tak by ty rozhovory skončily. Naše město se také přihlašuje do několika soutěží. V červnu obdržel náš pan starosta Štefan Drost ocenění za nejlepšího starostu Ústeckého kraje. Soutěž každé 4 roky podle volebních období vyhlašuje Svaz měst a obcí, takže určitě velký úspěch. A dále přihlašujeme do soutěží naše nové kulturní centrum, které opravdu v podstatě všechny odborné poroty napříč soutěžemi zaujal. A dostali jsme se do finále soutěže Adaptéra Obraz, kterou vyhlašuje nadace Partnerství. To je spíše ekologicky zaměřená soutěž. Hlásí se do ní každoročně cca 100 objektů a my jsme se dostali mezi 18 finalistů. Takže nyní probíhá finále, kde rozhoduje odborná veřejnost a zároveň probíhá i hlasování veřejnosti o cenu sympatie. To je do 15. října a poté 2. listopadu probíhá online konference v Praze. Hlavním tématem je samozřejmě klimatické změny a tam bude i vyhlášení vítězů. Tak, o další soutěži vám poví místo starosta pan Dittner. Podělí jsme byli s panem starostou v Praze, v Národní technické muzeum, kde bylo vyhlášení nominačního večeru soutěže stavby roku, kde nejde až tak o ekologii úplně, ale tam jde spíš o to architektonické řešení budovy. Bylo přihlášeno 79 staveb od dopravního stavitelství, regulace toků a všech ostatních staveb, a z těch 79 postoupilo a nominaci dostalo pouze 31 staveb v celé České republice, mezi kterými je teda i kulturní centrum Klášterci nad Ohří. Jako jediné kulturní centrum Klášterci nad Ohří bude reprezentovat
tom finálovém večeru, který je 13. října v Betlémské kapli, Ústecký kraj, takže nikdy nejdál z Ústeckého kraje není. A když se podíváme na slide následující, tak z Ústeckého kraje v roce 21 uspěla plavecká hala, tuším v Lounech, já nemám brejle, a tam toho v Teplici. Takže myslím si, že se jedná o velký úspěch, protože to doopravdy byla porota tvořená z architektů a objížděli během 10 dnů všechny tyto stavby, nejenom na papírech, nejenom na našich hlášeních, ale byla tady ta porota kompletně. Fyzicky i to samotný nominační večer měl vysokou úroveň, kde předávání těch cen se účastnili ministři, náměstci ministrů a podobně. Takže měli jsme z toho velkou radost a když jsme viděli tu velkou konkurenci, tak jsme, podle slov klasika, tak jsme to nečekali. Ale jsme rádi, že jsme chvilku nás napínali, od nich to bylo šlo 31, tak tuším 22. jsme byli tak, ale takže jsme tam a těšíme, že 13. října se ta cesta uzavře možná další úspěchy. Další soutěží, já jedu s kolegyněmi soutěž Komunální projekt roku, je to soutěž, která je vyhlašovaná pravidelně vydavatelstvím Profi Press, které združuje mnoho časopisů. Byl tady u mě šéf-redaktor Moderní obce, pan Ryšavý, a dělali jsme spolu pár rozhovorů. Ten komunální projekt je tam v několika nebo ve více oblastech, takže v Obecním domě v Praze příští týden v úterý budeme s napětím čekat, jestli kulturní centrum v nějaké kategorii uspěje. Je to v podstatě soutěž o nejlepší realizovaný projekt na úrovni územní samosprávy a je to tedy pod záštitou pana ministra ministerstva pro místní rozvoj, pana Bartoše. Takže to nás čeká příští týden, další zajímavá soutěž. A další soutěži se od kulturního centra přesuneme k hradu Šubná. Tak, nejsme jenom město, ale vlastně jsme poměrně rozsahy extravilán a máme krásné okolí, takže jsme na to chtěli trošku upozornit. A víte, že pod hradem Šumburg je starý statek, který se tak rozpadá. Kdo ho zná, tak ví, že tam je ten nádherný dub. Takže jsem na něj chtěl trošku upozornit, jsme ho přihlásili do soutěže Strom roku. Bylo tam přihlášeno kolem 55 stromů a my jsme se dostali mezi 12 finalistů, které vybrala odborná porota. Každý ten strom v květnu nás navštívili někteří členové poroty a taky zástupci nadace partnerství a taky každému stromu byl natočen takový medailonek, který uváděl, moderoval Vladimír Kořen, známý televizní moderátor. Blíží se komunální volby a k ním nám něco pověděla tajemnice města Radka Hodicová. 23. a 24. září nás čekají ve všech obcích komunální volby. Z pohledu městského úřadu ta příprava probíhá naprosto standardně. My tady máme město rozdělené do 11 volebních okrsků. Trošičku se nám mění volební místnosti. Občané samozřejmě dostanou veškeré informace, které potřebují, které se tedy týkají těch, kterým se ta jejich volební místnost mění. Jinak tady máme 8 kandidujících politických uskupení nebo stran a hnutí. Je to úplně stejný počet, tedy jaký byl v těch minulých komunálních volbách. V současném zastupitelstvu je těch uskupení 7 a nejsou to tedy stejná, která teď kandidují, tak nejsou stejné jako v těch minulých komunálních volbách, ale je to velmi obdobné, bych řekla. My máme pro občany města na webu takovou zajímavou aplikaci, která je určená pro ty, kteří právě se jim třeba mění ta volební místnost nebo se nově přistěhovali do Klášterce, a nebo pro prvovoliče, kteří jdou tedy poprvé k volbám, tak se mohou podívat na web města a podle svého bydliště si vlastně najdou tu svoji volební místnost. Takže je to velmi takové intuitivní, je tam i fotka té volební místnosti a myslím si, že je to takové dost přehledné, je takový dobrý pomocník, zejména pro ty prvovoliče. Na Dny evropského dědictví vás pozve místostarosta pan Koditek. Tak, musím začnout Dny evropského dědictví. Je to vlastně celoevropský projekt, který v České republice probíhal v roku 1991, má spíše
přispívat k tomu jako lepšímu vztahu našemu kulturnímu dědictví. Národním garantem toho Dnu Evropského dědictví je Sdružení historických sídel Čech, Moravy a Slezska. Celkově by mělo být asi 700 akcí v republice. V Klášterci jsme letos připravili 4, 3 jsou takové už tradiční a jednu máme novou. Tak jenom něco k těm akcím. První akcí bude v neděli 11. září, budou prohlídky kolem 7 kaplí nebo 7 kaplí Bolestí Panny Marie, jako hrabě Thun, budu provázet lidi, budu vysvětlovat, o čem ty kaple jsou a trošku historii Turnu v Klášterci. Tak další akce bude v úterý 13. září, taková novinka, bude to výstup na radniční věž. Ten výstup je trošku náročný, protože tam je jenom úzký vstup a věž není příliš veliká, takže vždycky to bude po půl hodina, vždycky musí být 2 až 3 zájemce, kteří už se zaregistrovali v naší galerii nebo v informačním centru. A po půl hodina vždycky se budou ty skupinky střídat. Začneme teda v úterý ve 14.30, končíme v 17.30. Ale jelikož už myslím, že jsou všechny zarezervované, tak jsme ještě udělali náhradní termín ještě 20. září. Že se také budou moct lidi registrovat. Tak to je druhá akce. Potom v sobotu 17. září ve 13 a v 15 hodin budou prohlídky na hradě Egerberg, nebo jinak známý Leskov. Tam je zajímavé to, že vás bude provázet přímo majitel hradu, pan Zajíc. A maximálně ještě přidám nějaké informace. Asi o Janu Husovi, protože zřejmě Jan Hus byl obýval na hradě Egerberg a pobýval tam zřejmě v zimě z roku 1412 na roku 1413, takže to tím vlastně máme jako trošku výročí. No a poslední akcí bude vlastně v podobných časech, neděle 18. V září budou prohlídky na hradě Šumburku. Zase je to trošku náročnější, většinou se sejdeme dole pod hradem a s těmi lidmi vyjdu nahoru, protože cestou povím něco o geologii kopce, protože Šumná byla vlastně jedna z nejmladších sopek u nás, ještě před 20 miliony let soptila a chrlila lávu. A pak, když se dostaneme na hrad, tak jim teda povím něco o vývoji hradu a potom taky o historii hradu. To je vše. Tak a ještě ke dvěma akcím, které proběhnou příští víkend, pan starosta. 17. září, Den bezpečnosti, my jsme, informovali jsme o tom i vás, pravidelně jednou za 2 roky k nám přijede vlak Revolution Train, protidrogový vlak. My velmi vnímáme to, že na prevenci se u nás málo dbá a spíš se řeší následky. My bychom chtěli přispět právě navázat na ten program, protože ty děti každé 2 roky, ty 2 ročníky navštěvují ten Revolution Train a ve spolupráci s organizátory jsme se domluvili, že uskutečníme takzvanou hru Pátračka pro děti, kde děti ve svých chytrých mobilních telefonech si nahrajou aplikaci a půjdou po našem městě a budou hledat drogového dílera. Kdo ho dopadne, tak určitě dostane diplom vypsaný ředitelem Národní protidrogové centrály. Takže my jsme hledali nějakou možnost ještě ukázat i ty složky integrovaného záchranného systému, takže jsme zvolili takzvaný Den bezpečnosti, kdy v tom mezidobí, co děti se svými třeba rodiči budou pátrat po drogovém díleru po našem městě, a dojdou nám zpátky do prostoru mezi základní školou Krátka a sportovním areálem, tak ukážeme první pomoc, ukážeme právě techniku bezpečnostních složek, bude tam trenažer dopravních nehod, bude tam probíhat resuscitační školení, takže bude tam takový program zaměřený na tu bezpečnost. Cílem toho je, aby i ty děti, kteří prošli tím Revolution Train, tak aby vlastně dokázali k tomu přitáhnout i své rodiče, aby jim o tom řekli a vlastně dávat velký důraz na tu prevenci, tak jak jsem možná už informoval, na prevenci se u nás v rámci peněz, které jdou tady do té problematiky, je to jenom 5% a 95% řeší důsledky a to špatně. Na tu prevenci by se mělo daleko víc dbát, chceme přispět i my. A věříme, že se to dětem bude líbit. Pátračka. Tak, a ještě kde dělují? A v neděli teda následně tradiční soutěž, kdy hasiči nám běhají
na zámeckou věž. Je to již tradiční soutěž mi letos, protože v červnu rozhodlo zastupitelstvo města, že cenu města Klášter se na to obdrží pan Josef Herout, což je dlouholetý velitel dobrovolných hasičů, od 60. let již aktivní hasič a od 90. pak velitel, dnes už teda aktivní důchodce. A my jsme mu chtěli splnit to, že to cenu dostane ve svém prostředí, takže předáme při této akci a při této příležitosti cenu města Klášterce nad Ohří v tomto roce. K třídění odpadu nám pověděl něco opět pan Koditek. Neustále rostoucí náklady na odpadové hospodářství samozřejmě se zvyšují, například poplatky za skládkování a také nová legislativa nás nutí zvyšovat míru třídění. Tak se samozřejmě snažíme hledat nějakou cestu, jak tu míru třídění zlepšit. A jednou z těch možností je právě třídění biologicky rozložitelného komunálního odpadu. Proto s firmou JRK připravujeme pilotní projekt. A pro zajímavost, tady vidíte to popelnic, zhruba 31% obsahu černých popelnic, kde máte ten směsný komunální odpad, tvoří právě tenhle ten biologicky rozložitelný odpad. Jo. A když se nám povede tento odpad vytřídit, tak samozřejmě to bude velká výhoda. V zahraničí se to běžně děje, takže chceme zkusit tenhle ten systém, jaký je u nás v Klášterci. Tak, pilotní projekt se bude týkat téměř 2000 obyvatel, bude do něj zapojeno 39 bytových domů a 897 bytů. Tady na tom, na té mapce vidíte ta místa, kde budou ta jednotlivá popelnicová stání, kde budou speciální popelnice hnědé a do kterých se bude potom ten to brko nebo ten biologicky rozložitelný komunální odpad dávat. Každý občan, každá domácnost bude mít svůj klíč, takže vy, když budete mít ten odpad, tak si ho ponesete do té popelnice s klíčem, který si podknete a zamknete, zavřete, aby samozřejmě se do té popelnice naházel jiný odpad, než má. To třídění bude probíhat v každé domácnosti. Každá domácnost dostane tuto speciální nádobu perforovanou. V té nádobě ještě dostanou pytlíky, jsou certifikované rozložitelné pytlíky, takže jsou normálně, teoreticky můžete hodit do kompostu, kompostovatelné, jsou ještě docela jako vtipně vstoupený. Mají takové hezké nápisy, společně se rozložíme, takže tam do toho můžete házet veškerý ten odpad. Než samotný projekt začne, tak bude probíhat také intenzivní informační kampaň, takže budou letáky, každý, už teď firma JRK tady v Klášterci vybírá brigádníky, kteří budou roznášet do jednotlivých domácností, ten roznos bude probíhat zhruba ve dne 20. až 22. října. Každá ta domácnost dostane tuto nádobu, balíček pytlíků, dostanou tam ještě brožurku, kde budou veškeré informace a ti brigádníci, kteří to budou roznášet, právě teď probíhají taková školení, kde budou připraveni právě odpovídat na otázky těch jednotlivých lidí. Jo? Takže takhle to bude probíhat. Počítá se, že zhruba jednou, dvakrát týdně si naplníte tenhle ten pytlík v té nádobě a hodíte ho do té nádoby. Je to zatím pilotní projekt, jsou tam na to speciální polepy, už potom s logem Klášterce, kde i na té nádobě, kdybyste nečetli tu brožuru, tak tam máte vlastně napsáno, co můžete třídit a jakým způsobem. Pokud se nám bude ten pilotní projekt dařit, tak bychom samozřejmě do budoucna rádi tento systém zavedli v celém městě. Před posledním bodem byly vyhlášené dotační tituly. Co se týká dotací, tak v červnu schválilo zastupitelstvo města dotační tituly. Ony jsou obdobné tak jako v minulosti, jednak je to teda podpora projektů v oblasti tělovýchovy, sportu, časových aktivit, podpora činnosti, podpora kulturních akcí, obnova nemovitostí, což tedy je teď novinka dva roky zpátky. Nicméně my, protože velmi vnímáme potřebu sportovců a udržení chodu sportovních oddílů, protože nechceme, aby dopláceli na tu dnes velmi negativní dobu a aby jsme podpořili ty spolky, tak jsme zvýšili finance do podpory a do těchto dotačních titulů.
Co se týká podpory projektů, tam to není příliš výrazné, protože půl milionu tam v podstatě ta minulosti, ta částka buď v tom letošním roce nebyla dočerpána, takže tam jsme tu částku příliš nezvyšovali, ale podstatné zvýšení právě bylo v podpoře činnosti. Oni samozřejmě zpěty, dneska ty spolky jsou propojeny s dnešní dobou, takže ty náklady jich rostou, tak jako rostou náklady nás všech. Takže tam ta částka, která byla něco přes 4 miliony, nám postoupila o milion korun, jsme tam dali víc. A už dříve se ani ty 4 miliony, tak jak ten zájem o to byl, se jevily jako nedostatečné. Takže přesto, že je doba, jaká je, a zdálo by se, že bychom měli jako první nebo ekonomové radní první škrta dotace, tak my na trošku jinou cestou chceme udržet činnost těch spolků, to aby hlavně podpora dětí, zejména mířený tak, aby ty spolky se udržely, tak by to dál fungovalo. To samé je podpory kulturních akcí, kde chceme, aby i nadále byli lidi aktivní a tak, jak nám ve městě pořádají jednotlivci či spolky, některé kulturní akce, tak nechceme v tomhle tom ustrnout. A přestože to dnes není lehká doba, tak právě jít tomu naproti a spíše pomoct více. No a co se týká obnovy nemovitostí v památkové zóně, tak tam chceme pokračovat v tom nastoleném trendu, tak aby jsme to naše okolí tady v té památkové zóně zkrášili, a zatím se na to daří, ty občany si o to žádají, takže mnohdy vyčerpají celou tu částku, která je 100 000, a ten jeden projekt někdy je to třeba mít, pokud dělají jenom chodové dveře nebo okna. Takže v tomhletom duchu chceme dál ty spolky podporovat. Není to jenom o těch dotacích, je to i o tom, že máme tady aktivity, jako třeba zimní stadion, kde ceny energií teda obrovsky letí nahoru, a my jsme v červnu rozhodli o tom, že tak jak správce, protože máme soukromého správce celého sportovního areálu, nám každoročně s energií vracel téměř 1 000 000 korun. Ale to ta situace je hodně dramatická, tak Černové zastupitelstvo rozhodlo o tom, že tu vratku jej necháme využít a použít pro ten letošní rok. Takže to, co vlastně měl vracet přes 900 tisíc, protože takováhle částka, tak zastupitelstvo rozhodlo o tom, že se ponechá právě, aby se ten lední hokej udržel, protože tam asi ta situace v těch energiích je úplně nejvíc dramatická. No a samozřejmě my vnímáme to, že ten sport potřebuje to zázemí, takže teď čekáme s napětím si úspěchu Národní sportovní agentury, náš fotbalový klub, a pokud by uspěl, tak zastupitelstvo příští týden by rozhodovalo o přidělení spoluúčasti na dotaci a vybudoval by se tam další moderní stadion s umělým povrchem pro fotbal v nákladově zhruba 27 milionů korun, kde tedy asi zhruba 17 milionů, ale to rozhodnutí pořád čekáme, by mělo přijít z Národní sportovní agentury. Jsme napjatí, každým dnem čekáme, zda přijde teda ne nám, ale fotbalistů. My bychom jim samozřejmě ten doplněk pak dopláceli, a tak jde to rozhodnutí nebo bude na zastupitelstvu v příštím týdnu. Takže tak, jak máme zázemí dneska pro kulturu, máme ji jak v kulturním centru, máme ji jak v letní scéně, tak bychom chtěli to samé dělat pro sport. Ten venkovní sport dneska už máme vyřešen, ještě nám tam chybí dořešit zázemí, ale právě druhé hřiště, tím, že tam bude jedno centrální hřiště, nám chybělo. Nebylo by to asi jenom pro Klášterec, předpokládáme, že okolní fotbalové kluby, nebo fotbalisti, hokejisti na to můžou trénovat, by to využívali. Takže asi dotací. A jako poslední byly další projekty. Digitální informační panely, zhruba měsíc, bych řekla asi tak. Tím jsme zase rozšířili tak nějak to portfolio těch komunikačních kanálů, které tady máme celé. S cílem samozřejmě informovat
občany, přiblížit jim ty informace, dostat je k ním i jinou formou. Ty infopanely samozřejmě obsahují digitální úřední desku, jak je to z jiných měst asi už celkem zvykem, ale nejenom tedy digitální úřední desku, ale i veškeré informace z úřadu, veškeré aktuality, upoutávky na různé kulturní akce a podobně. Ten jeden infopanel, vidíte na té levé fotografii, ten je nainstalován, ten nástěn, ten je nainstalován na budově úřadu práce, na tzv. Novém sídlišti v Klášterci. Tam je to tedy zamýšleno spíše pro občany města. Ten druhý vpravo je samostatně stojící a ten je tady, když budete od radnice dolů k Zámeckému parku, tak před vchodem do Zámeckého parku je umístěn a samozřejmě tam více cílíme na návštěvníky města, na turisty, aby se mohli podívat na mapu města nebo právě na nějaké zajímavosti a nebo ty kulturní akce. Tak asi všechno k tomu. A tohle je spíš taková připomínka, protože už jsme to tady říkali na poslední tiskové konferenci. Nábor, ta kampaň k náboru městských strážníků samozřejmě pokračuje, protože tak jako asi slyšíte v jiných městech jako novináři, tak nejenom my máme problém najít městské strážníky. Bohužel nemůžeme těmi podmínkami konkurovat jiným zaměstnavatelům, velmi podobným zaměstnavatelům. Takže se snažíme nějakou náborovou kampaní vlastně přimět zájemce o práci u nás u městské policie, takže jenom takové na připomínky. Tak a já bych ještě zmínila náš projekt participativního rozpočtu společně pro Klášterec, o kterém jsme také mluvili na poslední tiskové konferenci, jen nyní nám vlastně do konce září zbývá termín pro odevzdávání nových návrhů veřejnosti. A v letošním roce se realizují 4 projekty z loňského hlasování, kdy již vzniklo dětské hřiště u Tržnice, dále teď nově dětské hřiště v ulici Boženy Němcové, hotové je také doplnění dětského hřiště v Klášterecké jeseni a nyní se dokončují nášlapy za kulturním centrem, kde si lidé zkracují cestu z obchodních domů. Nyní tedy je termín pro rozdávání návrhů veřejnosti a akorát s tím, že jsme trochu pozměnili pravidla, již nepřijímáme návrhy na nová dětská hřiště, protože opravdu to byla vlastně většina těch návrhů a dětských hřišť razantně přibylo, ale samozřejmě se nebráníme doplnění těch stávajících. A potom ještě k jiným dětským hřištím ve městě. Mimo tento projekt samozřejmě vzniklo v Loděnici nové hřiště, tam, kde v loňském roce byl upraven prostor mezi Zámeckým a Lázeňským parkem, vznikla pirátská loď, která se tak hodí k Loděnici, vybrána byla veřejností dětmi, kteří hlasovali, kterou podobu hřiště by tam uvítali. Pan starosta mluvil o fotbalovém hřišti, na který se očekává dotace a nyní také se dokončuje multifunkční hřiště na míčové hry v Klášterecké jeseni. A ještě hřiště se rekonstruuje v Topolové ulici, to je hřiště u základní školy, školní. A poslední informace před vámi, naleznete naši novou publikaci, to Amíkovo nové dobrodružství. My jsme asi před 3 lety vydali první tuto brožuru o Olíkovi, která se setkala s velkým úspěchem veřejnosti. Získali jsme také s ní první cenu za tištěný průvodce pro děti v České republice a vydali jsme pokračování, které nyní obdrželi všichni prvňáčci i děti z přípravných tříd a je k dispozici v informačních centrech ve městě. Don't get to know.